Ahoj, vítejte na fdrive.cz. Pokud se bojíte parkovat třeba na takovéhle těsné parkovací místo, kde jsou sloupy, auta, nebo máte třeba komplikovaný příjezd do vaší garáže doma přes nějakou příjezdovou cestu úzkou a tak podobně, tam potřeba několikrát manévrovat, tak pro vás má Volkswagen s nejnovějším softwarem řešení. Dovolí vám naučit auto složitý parkovací manévr a ono vám to potom vždycky, když na to samé místo přijedete, udělá už úplně samo a vy nemusíte dělat vůbec nic. Nemusíte točit volantem, nemusíte šlapat na pedál a my jsme se rozhodli to s novým Volkswagenem ID.5 vyzkoušet, jak to funguje v praxi. Pojďme na to, skutečně to funguje? OK, takže teďka se to... Teďka se auto snaží udělat ten samý manévr, jako jsem udělal předtím. A opravdu mu to jde, manévruje doleva, doprava. Najíždí opatrně k tomu parkovacímu místu. Jede teda výrazně pomalej, než jsem měl já, ale jde mu to. Opakuje vlastně fakt ten samý manévr. Tak, teďka asi zastaví. A začne couvat. Ano. Super. Opravdu dá plnej rejt, ale to nestačí, takže on tady takhle zaparkuje. Jasně, takže on se teďka rozjel dopředu. A teďka už by měl zaparkovat do té mezery, tak jak jsem to dělal předtím. Otázka, jestli se nelekne z toho auta. Já se teda připravím brzdit, docela jede rychle teda, na můj vkus. Ale dobrý. Ne, v pohodě. Tak jo, a jsme tady. Aha, ještě trochu, ještě se snažím malinko dojet, tak a hotovo. Vozidlo bylo zaparkováno, výborně, děkuju. Takže super. Za mě tohoto je moc příjemné překvapení, že to fakt v praxi funguje. Vyzkoušel jsem to několikrát u baráku a opravdu i tady. A opravdu to auto se to naučí na první dobrou, samo, nemusíte to tady nějak složitě učit několikrát a opravdu spolehlivě zaparkuje, i když máte velmi komplikované parkovací manévry. Takže za mě tohle je velmi příjemná inovace, která může pomoct komukoliv, kdo se třeba bojí parkovat nebo má trochu méně jistoty v tom parkování. Takže za mě super a tohle jsou přesně inovace, které by do těch aut měly přicházet. Takže za mě Volkswagen, dobrá práce, díky.